Tak jo, máme tady další díl a tentokrát bude o montáži 1080 do celkem úzký skříně a taky vám ukážu, jak nemontovat chladič na AM4, na Ryzen 5. Takže tady máte video. Trošku škatulata, všechno má svůj důvod. Taky dobrý šmatrh. Disky tady asi zůstávají. Zdroj tady taky zůstává. Akorát deska, no a já nevím, jestli jsem narobil velkou grafiku do té malý bedny. Jsem trošku nedomyslel. Bude 1080. A bude. Sice jen tak, ale bude. Zdroj, takže větrák. Už tam půjde 1080 a nová základní deska s novým chladákem, ke kterému jsme se ještě nevybalili ani sporek. Doufám, že tam je pasta. Doufám, že to... Jo, je tam. No, to bude sranda. Píčo. Tak. Aspoň jedna setička tady u toho byla. A tím aspoň vytáhneme základní desku. Asi nevidím důvod od tam rovnou vyrazit. Dá se mi, že tam žádný křivej nikde z řady nevybočuje. Takže aspoň, že tak. Dáme šipečkou na šipečku. Tak ne zbytečně nechmátat. Ty jo, jsem budu zrovna klepat ruce jako svině. A to můžete vy. To je samo o sobě taková operace. No, ještě si mu zvednu páčku, co? Tak ho odbrzdíme.
A je to, ne? Tak na něj nebudeme šmátlat. Hlavně. Hodím si přes něj asi i tohleto. Když mě na něj nenapadá bordel. Musíme vymyslet, jak zkompletujeme tady tu fičuru. Tráčky s jednou čárkou. Mně se líbí prostě tady. Je. Dobrý je to. Ještě to není tam. Tak jo, já jsem to prý našrouboval z opačné strany. Já jsem si říkal, že tam to šrouboval z druhé strany. Jo, to vypadá, že tady ty můstky, že to bude ono. To je dobrý. Teď nešahám holou rukou. Teď mě nepotřebuji omastit. Tak, jak si tady natáhneme vrstvičku. Tady zase poblikává. To je stoletá zářivka, no. Ty vole, ten si říkám, teďka neudělat žádnou píčovinu. To se rozloží, ty vole. Chci to rovnou spadnout, ty vole. Tak budu držet chvíli umu. Ať se do toho neprskám. Přiměřeně. Když tak ještě doplníme.
No, já si tam vždycky udělám takhle vrstvičku žiletkou. A pak to tam prostě připlesknu. No, to tam nemusí být moc. Ona pak časem, když degraduje, tak to bylo stejně na hovno. Tak jo. Teď jsem tam našrouboval ty správný můstky. Tady ten se trošku protáčí. A tam připleskneme, no. A tady máte postup, jak to nedělat. Chladič jsem namontoval vzhůru nohama a přihodil jsem vlastně ten větrák, na kterém byla gumička, tak jsem měl dát z druhé strany toho chladiče. Proto to pak na konci bude trošku tenčet. Ale až takový problém to není a nepředělával jsem to. A taky jsou tam špatně namontovaný ty dvě packy na tom chladiči. Ty měly být z druhé strany. A ještě měl být vzhůru nohama a ještě chladiče měly být naopak, ale i tak ten chladič funguje a chladí dobře, takže dokud to funguje, tak na to asi nebudu šáhat. To je taková malá poznámečka. Je to tam, že úplně na to větráky a tradá. No, já s tím zase musím prostě vymýšlet další pičoviny, no. Stejně to furt ve výšce, ty vole, no, tak nevím. Tak jo, takže malá aktualizace. Prej na AM4 patří ty s tou jednou čárkou, tak uvidíme, tak to tam narvem tam ramky, narvem tam grafiku, vrazíme to do krabice a uvidíme, jestli se to spustí. Takže to bychom měli chlaďák. Ještě to chce dávat bacha, který větrák tam dáváte, protože tady ten má tady gumový podložky. Aby vám tady nedrhly lopatky o větrák, teda o chladič. Tak jdeme dál. Tak jo, rozhodl jsem se, ale to vypadlo asi z kompa. Potvora jedna. Rozhodl jsem se, že vám natočím, jak tam rvu tu 1080, protože to by aspoň mohlo být trošku zajímavý, třeba tady něco při tom dojebu. No. Pak bych to zase neměl natočený. Mám v plánu ohnout prostě tady tu hranu té bedny, aby tam šla zasunout ta grafika tady tím rohem tady pod to a aby šla zacvaknout do té základní desky. Tady už mi vadí jen ta hranka té skříně. Ona je úplně uzoučká, tak když si ji tam přizvednu a tamhle přes kabely to tam už asi narvu. No. Jsem si tady už tak nějak s tím hrál, odšrouboval jsem tady držák na harddisky a no. Si ji asi ještě vytáhneme, ona se tam úplně ta mi běžela nějakou dobu i se zaseknutým asi minimálně jedním, možná obouma větrákama a přežila to zatím. Takže jako to už dostala. Já těm kompům taky dávám. No. Takže tady si potřebujeme ohnout teda tady tu vrchní hranku. Takhle trošičku. Kde nepomůže jemná síla, tam pomůže ta hrubá. No. Si
ji tam takhle hezky vyhnem. Pak ji ohneme zpátky samozřejmě. Já neplánuju, že bych tu grafiku nějak často vyndával, nebo to zase plánuju, že tam prostě takhle položím a bude tady x let, takže jako nějak nevytáčí, jakože musím ohnout kus bedny. Hlavně když tam padne. Hlavně když tam padne. Padne zapadne. Zapadla normálně sama, ty vole. No, nevím, jestli jsem... Tady máme odklopený zámek. Že nemáme. Co? Už by se jí tam mohlo chtít. Ne? Nebo jo? Furt si jí tam nechce, co? Furt nic. Tam vadí zámeček. Tady máme za problém. Zámeček už máme vycvaklý. No, už tam jde, už tam jde. Už se jí tam chtělo. Tak jo. Ještě zacvaknout. Protáhneme ty dráty pod ní. To už jako je zacvaklý, jo. Budem tomu věřit. Proč by ne? Přišroubneme krásným černým šroubkem. No, já jsem si to tady vlastně trošku vytelil. Bude možná ono. Pať. Tak jo, Anep jak narvat 1080 do malý bedny. Tak to ještě zkusíme ohnout zpátky. Tady nechytrčím, ještě to nemám ani hotový. Lepší pomačkaná bedna než 1050, ne? Si tady s ní ještě trošku pohrajem. No, jako nová. Jako nová. No, ještě ani nevím, jestli tady z toho zdroje vůbec čouhá do drátu ještě i pro tady tu grafiku. Právě teďka zjistíme. Něco jsem tady viděl, nějaký kostičky, tady si hlavně nesmíme povytahovat tady diodky a podobné nesmysly. Ale 6 pin máme. Počkej, na druhou stranu. Máme 8 pin. Není. A to je prdovej. Já se podívám, jestli není náhodou na zdroji. Tady na tom zdroji. A to jsou další
Štěpnu kamerou. Ale to už jsou další detaily. Takže 1080 jsme tam zatím narvali. Teďka tady pořeším, jestli tamhle nemám adaptér. Cvakl je tady na druhém zdroji ke grafice. By tady teoreticky mohl být. Jaj, a já to mám tam z druhé strany. Ještě asi budeme dělat čumendu na všechny tady ty kompy, takže si to tady asi nemusím zatím krytovat. Ještě tam budu asi přehazovat disk. Když přeinstaluji systém na druhý SSDčko. Co je tady nějaká koncovka navíc? Nebo to tady prostě bylo? Tady prostě byl. Kolika? Čtvrpina. Dvakrát, tyhle. Tak se podíváme, jestli tady máme ještě napájení tady na tom zdroji. No to 5 kg asi neutáhne, no. Tak to asi budu muset ještě přehodit zdroj z tamtoho počítače do tady toho počítače, aby to utáhlo 1080. No. Takže 5 kg tady nemá. Nemá tady dost drátů. Doufám, že je teda tady dost drátů aspoň na ty disky, aby mi to stačilo v tom druhém počítači. Takže minimálně na 4 disky tady máme. Akorát mi tady chybí ještě ten jeden boční drát. No, ta 500 je asi slabá. Takže poodpojovat asi všechny napájecí dráty, vytáhnout zdroj z tady toho, poodpojovat všechno napájení tamhle z toho kompa, přehodit zdroje a... No, člověk furt zjišťuje další věci, to jsou objevy, no, to je srandy vždycky, když to člověk dělá takhle za běhu. A pak tamhle tu desku teda narvem tamhle do toho, no. Takže kdyby to bylo něco zajímavého, tak se již tak zase asi ukážu. Teďka jdeme tady šaškovat se zdrojema. Bych tipnul, že kolem 5. by se asi možná mohla dostavit druhá bedna ještě s další základovkou a to pak budeme skládat ještě tamhle ten komp. Takže máme ještě co dělat. Takže zatím. Tam máme bootovací flašku. Budeme to zapnout. Tak jo, máme tady další den plus. Stále čekám na základní desku. Stále čekám na druhou bednu. Takže zatím instalujeme ty 3 počítače, co tady máme. Ostatní 2 mají ještě trošku porodní bolesti, ale tady tam už frčí, no. Takže pohoda. Instaloval jsem bylo to asi na 3. flešku. Ta se už chytla. První měla nějaký napřed formát, další byla malá, další už se tak nějak chytla, ale musel jsem to přeinstalovat znova, to instalační médium.
Nakonec jsem zjistil, že tady to stejně ani neutáhne 11, takže jsem pak musel udělat stejně instalační médium 10 a ty se pak na pár pokus už povedly. Občas to je trošku porad s těma Windowsama, ale člověk si musí nějak poradit, no, pár restartů a pár nastavení bootu a nevím, co všechno zajebání. Tak jo, no, tak se budeme pustit vlastně. Tady toho kompa jsem ještě asi taky nezabíral. Tady už máme 1050, 8 jádro, těch 8 GB ramek a teďka si chystáme disky a až budou hotové disky, tak už se to akorát nainstaluje a uvidíte i moji vykopávku provozu. Tak jo, nebudeme to zase natahovat, budeme něco dělat. Já doufám, že se vám video líbilo a v dalším díle si postavíme ten nejvýkonnější počítač, co budu dělat. Takže se máte na co těšit. Do dalšího videa, zatím čus.